Po celodenním testování dámských lyží jsem se konečně dostal do chlapácké kategorie, v tomto případě do pořádně chlapácké kategorie, kde jsem se nebál šáhnout po jednom z nejostřejších modelů od Felklu. Lyže, kterou můžeme jednoznačně zařadit do té nejsportovnější kategorie. Řada Race Tiger je určena opravdu zkušeným lyžařům, kteří již mají zvládnutou techniku a ovládání lyží. Model Race Tiger SL vyniká svými skvělými vlastnostmi na upraveném tvrdém povrchu, kde dokáže krojit agresivní krátké oblouky ve vysokých rychlostech. Známá technologie UVO 3D s prohnutím lyže do tiprockeru dokáže navíc tlumit nárazy ve více směrech. Jízda je tak celkově komfortnější i na tvrdém zledovatělém povrchu. Z modelu Race Tiger SL bude nadšený každý sportovní a ambiciózní lyžař. Méně pokročilí lyžaři by si měli zejména ze začátku dát pozor na ovladatelnost lyží, která moc prostoru chybám nedává. Při zvládnutí techniky ale budete těžko hledat lepší volbu.